Ideální den, když máš šedokrém. Když tě chytí, tak si třetí. Hamity, papity, ňam. Hlavně nebuď v noci sám. Kdo dělá bubu, ten utře hubu. Jak na golema šem, ano? Na vás platí krém máslový. Nepravidelný verš. A nemůže být pravidelný, já si myslím, že ty nepravidelný verše jsou na nic teda. Tak zkuste to, že? Jak na golema šem, kdo ví, na mě platí krém máslový.